To je jedno. Takže je poslední možnost, pak bych vás poprosil, abyste se nezvedali, ale naopak budu velmi rád, když budete spolupracující publikum. To znamená, když zkusíte tu a tam nějaký potlesk, když se něco povede, na začátku pořadu a tak dál, bylo by to fajn. Já bych s dovolením teď udělal takový lehký nácvik, aby jsme si vyzkoušeli naše ruchové mikrofony, jak moc budete tleskat. Řekněme, že prostě přijde na jeviště moderátor, je to takové nemastné, neslané, no tak mu ze zdvořilosti poděkujeme, jestli můžete udělat takový jako jemný potlesk. Na to, že to zatím nestojí za moc, to bylo docela solidní. Pojďme udělat takový střední potlesk, jakože fakt, jakože to bylo dobré, trošku hlasitější. Děkuju. Já jsem zvědavý teda, co budete dělat, až budete hřmotný potlesk, budete muset vyskočit normálně a skákat tady. Tak, jestli můžu poprosit teď fakt hřmotný potlesk, třeba jako veliký. Dobré. Vypadá to, že pan Valenta bude mít za chvilku vyřešenou problém s nemovitostí, protože tady možná po dnešku spadne. Takže potlesky jsme si řekli, záchod jsme si řekli, telefony jsme si řekli, tak já myslím, že asi všechno víme. Tak teď už doufám, že se budete akorát bavit, že vás dnešní večer potěší. Pokud ano, tak potom, až to dovysíláme, tak ten koncert bude na věky věků uložen na YouTube, tak se na to můžete podívat na internetu kdykoliv. YouTube zřejmě skončí až s koncem světa, takže můžete těsně ještě na smrtelné posteli se na ten koncert znovu podívat a znovu a znovu a znovu. Takže doufám, že to pro vás bude příjemný zážitek, takže budete prostě pak už viset jenom na YouTube a dívat se na ten koncert. Tak, má někdo nějaké dotazy k průběhu přenosu? Tak ne, tak je to dobré. Ještě jedna věc na začátek. Vás poprosím, půjde znělka, abychom přivítali posluchače, tak bychom na začátek pak zatleskali, ale já vám takhle mávnu nebo udělám prostě nějaký včil, jakože už můžeme začít. Tak, to už je ode mě fakt všechno. Za chviličku začneme. Za jak dlouho? 2 minuty? Jdou mu dobře ty hodinky, tak je to dobré. Takže cože? Výborně. Tak jo. Takže vydržte a za chviličku už se napojíme na vysílání a doufám, že se budete dobře bavit. Tak si to tady užijte. Tak.
Krásný dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté, posloucháte Český rozhlas Brno, ano, začíná další vydání pořadu Naživu Notečku. Vydali jsme se do nádherného kraje, na Valašsko, jsme v Rožnově pod Radhoštěm a dnes vás budou, myslím si, že určitě, celý večer bavit tlupa, kterou vidíte za mnou, když se díváte na YouTube kanál Koncerty Českého rozhlasu. Vy, kteří nás posloucháte normálně přes rádio na vlnách Českého rozhlasu Brno, tak je za chviličku uslyšíte. Půjde o cymbálovou muziku Valašského souboru písní a tanců Radhošť. Myslím, že se máte za co těšit, protože tento spolek oslaví příští rok 70. narozeniny, ale nebojte, nejsou to vy za námi žádní starci, kteří by třeba neudrželi housle či něco jiného, naopak. Ale pozor, musím říct, že oni mají i seniorskou složku, ale my se k tomu všemu dostaneme. No, myslím, že když bych teď sečetl věk všech těch, kteří jsou za mnou, tak možná tu 70 dohromady dáme, a ne, možná lehce přes. Tak myslím, že vás dnes budou bavit. Doufám, že si užijete dnešní večer. Konec konců je to vlastně poslední prázdninová notečka. Děti, teď vám si něco připomenu, tu za chvilku půjdete do školy. Těšíte se? Už se, tady, ano, nějaké děti tady jsou. Netěšíte se, nebo se těšíte? Těšíme. Tady. Proč lžete, že se těšíte? Ne, v první hladě tady musím říct, že holčička hned řekla, že a zakroutila hlavou, že se netěší, je to správné děcko. Ale vy, kteří třeba půjdete poprvé do školy, tak se ještě těšte, protože to tam prvních 14 dní je většinou fajn. Tak, ale jak jsem říkal, Radhošť dnes bude hrát a je na nich, aby samozřejmě zahájili dnešní přenos. Takže posloucháte Český rozhlas Brno, pořad na živu notečku. Cymbálová muzika Valašského souboru písní a tanců Radhošť teď hraje na vlnách Českého rozhlasu Brno a bude hrát až do dnešní 19. hodiny 45. minuty na vlnách Českého rozhlasu Brno a potom až možná do půlnoci, do 3 do rána, to uvidíme, jak nám to půjde, na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu. Tak, vede je Kateřina Niklová, kterou mám u mikrofonu. Ahoj, vítej a vítejte vy všichni samozřejmě. Ahoj, dobrý večer.
Tak, hrajete moc pěkně. Já jsem si říkal, jestli na začátek budou rožnovské hodiny. Jsem rád, že jste to trošku prolomili tady vždycky, protože když jsme na Rožnovsku, tak vždycky začínají kapely rožnovské hodiny. Vy jste se připravili jinak, jste šikovní. Ano. Co říct na to jiného, že? Ne, můžeš trošičku představit vaši kapelu? Naše cymbálová muzika hraje valašskému souboru písní a tanců Radhoš z Rožnova pod Radhoštěm. My hrajeme hlavně tanečníkům na vystoupeních tady ve Skanzenu nebo i jinde, ale hrajeme i samostatně a tady toto je naše domovská scéna ohledně bálu. Bály valašského souboru Radhošť v Rožnově probíhají právě tady ve Společenském domě v Rožnově. Jak dlouho vedeš muziku? Jejdanečky. Zjistila jsem, že 15 let. Od roku 2003, když jsme převzali... Jsi začala v 5 letech? Převzali jsme žezlo od pana Štruncu. Děkuju, děkuju. Se bál, že mě v tom necháte. No, je to už chvilku to je, no. A jak se daří takové primáře? Protože přeci jenom jako... musíš být rázná žena, nebo... Mhm. Ano. Vypadá to, že trošku i na slovo skoupá, že asi to bude občas dramatické. Ne, tak jsou hodní, tak? Jsou hodní, ale někdy je potřeba se domluvit a respekt. Snažím se to dělat s respektem, ale někdy čekám, kdo teda přijde na tu zkoušku a i na to vystoupení, ale nakonec to vždycky dobře dopadne. No, dneska jsou tady všichni zaplať pánbů. Tak, jenom, ale samozřejmě já jsem zmínil, že Valašský soubor písní a tanců Radhošť bude mít příští rok 70. To, co vlastně tady dneska slyšíme a vidíme, jenom fakt zlomek z toho všeho, že jo? Kolik máte členů? Plus, minus, teda jako já to nepotřebuju. Národná čísla se zeptám později. Takže dětský soubor, dvě skupiny, cymbalová muzika, 7 až 8 členů, ano. Dospělý soubor, veterán klub souboru Radhošť, myslím si, že tak k těm 200 možná to bude členů. Tak, tak to je solidní, ale ten veterán klub, to by mě zajímalo teda. Někteří z veteránů, viděla jsem tady v hledišti, jestli můžete zaskandovat, že jste tady. Na hlas. Mezi ně patří i mý rodiče, protože to jsou lidé... Já jsem slyšel, že zejména mezi těmi veterány se to jako tak i spárovalo, že jo? Je to neuvěřitelné, je tam, mám pocit, více než 10 párů, kteří se poznali v Radhošti a tančí spolu a dohodli se, že teda budou spolu tančit dál i dnes a schází se na nejrůznějších příležitostech a myslím si, že pak mají... Ale já jsem někteří spolu jako i žijí, že jsou jako manželé, že jo? No teď to říkám, 10 no. párů, nejenom tanečních, ale životních, to je neuvěřitelné. To je peklo, možná jeba ne. Zajímavé je, že dámy se tak lehce usmívají a pánům teď přešel tak jako takový... Mají velmi neutrální výraz. Nic, tak abychom to celé neprožvanili, jak se říkává, tak vám teď samozřejmě zase dáme hudební prostor. Jinak slyšeli jsme Lůčku zelenou, to jsme slyšeli, ale teď uslyšíme písničky Chodívali chlapci k nám, bude zpívat Bětka Řezníková a Tereza Chamilová a potom uslyšíme Rozmarín zelený, bude zpívat Filip Opálka a Bětka Řezníčková. Tak si to užijte. Chlapci k nám, že já černé oči mám, už k nám nechodí já. Mrchu hospodyň mám. A nebojte se chlapci, a nebojte se chlapci, mrchy hospodyně, mrchy hospodyně. A jenom jí přineste, a jenom jí přineste, flašu do kuchyně, flašu do kuchyně. Do očí vrabci.
Já budu očekávat, až bude milost pán. Já bachovky rozdávat, bude jich rozdávat. Já na zelené luce, tam si ho vyberu. Já v červené kodulce. Rozmarín, rozmarín, zelený rozmarín, já sa ti mám milá, do něho povalím. Já sa ti mám milá, do něho povalím. Poval sa ty poval, enem ho ne. Každý reveček ten mňa stojí tolár. Neb každý reveček ten mňa stojí tolár. Škoda ťa, synečku, že za vodu býváš, voda lávky vzala, už k nám nechodíváš. Voda lávky vzala, už k nám nechodíváš. Utnu já vrbečku, postavím lávečku, a zas budu chodit za svou galanečku. A zas budu chodit za svou galanečku. Pošlu ti, psaníčko, má zlatá haníčko, aby si věděla, že jsi mé srdéčko. Vyhledaj, haníčko, na Mezříčském mostě, pošlu ti, psaníčko, po rybářskej moště. Kolem našich oken tam teče voda dobrá, napojme má milá, napojme ho koňa, napojme má milá, napojme ho koňa. Jak ho mám napojit, když tu není vodičky, když všecku vypili, sousedové husičky, když všecku vypili, sousedové husičky. A hraj!
Stále posloucháte Český rozhlas Brno, můžete nás také sledovat na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu, to, aby se to měli s obrazem. Stojí to za to, protože je tady spousta krásných děvčat, taky krásných chlapců, teda by jim to nebylo líto, že jsou aspoň krásní, že? Ano, mně se líbí. Jste svobodná? Škoda. Kroutila hlavou, proto jsem říkal samozřejmě škoda. Tak, těším se teď na další číslo. Můžeme představit solistu, který teď přijde zpívat? Teď přijde zpívat Vojta Golaň. No, už přichází. Posluchači, kteří nás poslouchají a nevidí, tak on má impozantní zjev. Jako je Krakonoš v Krkonoších, tak tady, jestli by je nějaké stělesení Valachonoše, tak je to Vojtěch Golaň. A já, mimochodem, můžete ho docela často vídat i na různých třeba i televizních šotech a tak dál, protože on nejen velmi dobře zpívá, ale tančí, že? Ano, on je výborný, nejlepší odzemkář momentálně. No, mistr světa v tom vlastně? Letos teda musím říct, že ne, ale v uplynulých... A já myslím, že letos v Rožnově to právě, že bylo, ne? Tak to bylo loni? Už to mám dopletené. Pro nás je nejlepší a my jsme chtěli ukázat i jiné kvality, než jenom to, že umí tančit jak obuškový, tak odzemek, ale že i výborně zpívá. A opravdu tančí velmi dobře. Já musím říct, že vlastně odzemek je ukázka prostě toho, že když do něčeho vstoupí úředníci, tak to vždycky nedopadne dobře, protože v UNESCO tomu nerozumí, rozumíte? Tak oni tam napíšou verbuňk a odzemek ne, jako. To je na, to, do, tý, do, na ten, do toho UNESCO, že jo, do toho seznamu nehmotného kulturního dědictví, jak se to jmenuje. Tak já doufám, že to vyjde a že potom Vojta bude v nějaké té knize prostě vyzvěčněn, jak se to má správně tančit. Tak, ale teď uslyšíme zpívat, moc se na to těším, takže uslyšíme Vojtu Goláně v písničce 4 hodiny a pak uslyšíme Filipa Opálku, kterého jsme teď měli možnost slyšet v písničce Byla vojna, byla. Tak se na to moc těším, tady jsou cymbálová muzika Valašského souboru písní a tanců Radhošť. Čtyři hodiny byly, když na portáše byly, pod naším okénečkem, dubovým drvenečkem. Pod naším okénečkem, dubovým drvenečkem. Čtyři hodiny do dňa, pojď milá vyprovodňa, alež mňa vyprovodíš, to bude půl poledňa, alež mňa vyprovodíš, to bude půl poledňa. Zatočil se švarný šohaj na braném koni. Zatočil se mi tam, zatočil se mi tam. Komu já tě, moja milá, tady zanechám. Zanechaj někomu chceš, zanechaj někomu chceš. Jenom když tě jenom za ní zvony dom pošleš. Hey! Daj mě radu, ej, daj mě milá, daj mě radu, už jsou portáši za zahradu. Portáši jsou na dolině, ej, portáši jsou na dolině, a syneček je při vršině.
byla patalia, byla vojna, byla, byla patalia, takže teklo z kopca, takže teklo z kopca, takže teklo z kopca, krví po kolena, takže teklo z kopca, takže teklo z kopca, takže teklo z kopca, krví po kolena, krví po kolena, na sta centu masa, krví po kolena, na sta centu masa, ach, kde by zabrala, ach, kde by zabrala, ach, kde by zabrala, ta moravská masa, ach, kde by zabrala, ach, kde by zabrala, ach, kde by zabrala, ta moravská masa. Rozhlas Brno a YouTube kanál Koncerty Českého rozhlasu pro vás teď přináší cymbálovou muziku Valašského souboru písní a tanců Radhošť, kterou vede Kateřina Niklová. Mimochodem, vy se teď velmi dobře sehraní, protože máte za sebou teď vlastně čerstvě nahrávání CDčka. Nahrávali jste v Ostravě v rádiu, tak doufám, že se to povedlo, že to kolegové nepokazili. To víte, Ostrava není Brno, no. My jsme rádi, že jsme to nahrávali právě v Ostravě. Bylo to skvělé. Jak jako? Nepoučitelně, já jsem říkal, musíte mluvit hlavně o Brnu. Tak, ne, takhle určitě to byl zážitek, ne, natáčet CDčko, nebo už máte nějaké za sebou? Máme za sebou jako Radhošť v podstatě tři nosiče, jeden v roce 88, druhý v roce 99, pak 2005 a letos v uplynulém víkendu jsme měli takové menší soustředění právě v rozhlase. No, to já jsem to myslel tak, jako, že to je vlastně pro vás, jako pro toto složení asi fakt první, že? To jo. Kdy to bude? Kdy to bude? Zveme všechny na křest 25. listopadu na Kateřinu do Rožnova, do muzea na křest. Co na to říct? Ne, jenom, že mám narozeniny 14. září. Ne, tak napadlo, nevím proč. Ne, ale takže CDčko ale ještě teda k narozeně nám nedostanu, když jsem se o ní tak pěkně řekl, ale bude na Vánoce teda tím pádem. Ono se to tak dělává, oni s tím začali, myslím, že Beatles, tak jdete v jejich šlépějích, oni prodali několik milionů nosičů, tak vám přeju, aby to teda taky vyšlo. A to, co vlastně dneska tady slyšíme, tak je i vlastně výběr toho, co na tom CDčku bude? Určitě taková ochutnávka. A to CDčko má nějakou, jak se říká, prostě jakoby dramaturgii, že to je celé jakoby nějaký příběh, nebo jaké to bude? My jsme to koncipovali tak, že to bude o Švarném synkovi ve všech jeho pohodobách, to znamená jako milovník, voják, zbojník, ale protože budeme mít tu 70, tak nám přišlo líto, aby jsme taky nedali prostor muzice Štruncově, která právě nahrála LP desku v roce 88, takže to bude nakonec dvoj CDčko, kdy jedno bude naše a druhé bude reedice té LP desky. A takže to teda nebude Švarný synek, nebo? Naše část bude o Švarném synkovi se Švarnými synky. A tím se teď říct, jako, že staří už nejsou Švarní, jo? Nebo co? Ne, právě já bych chtěla ukázat na tom, že jsou. A že to, ty jejich kvality jsou i v dnešní době platné. A navíc Štruncová muzika, někteří členové stále žijí a jsou velice vitální. A jsme rádi, že můžeme pokračovat v jejich šlepejích. To je šikovná dcerka, protože ona se z každé, byť sebehloupější otázky, velice dobře vykroutí. Tak, teď se těším ale na následující blok dvou písniček, jestli k němu můžeme něco říct, protože teď to bude zajímavé, budou vlastně zpívat i nejmladší. Jo, budou zpívat děti, máme ten malý Radhošť
A někteří jsou velice šikovní zpěváci, jako třeba Honzik Jeronský a Barča Juříčková, kteří tady zaspívají a kteří se prospívali i do dalších kol v soutěži zpěváček, takže by bylo škoda, aby s námi nezaspívali tady. Honzík teď tak jako zavrtěl hlavou, že úplně není jako si jistý, že to bude tak kvalitní. Já když jsem teda slyšel zkoušku, tak myslím, že to bude velmi kvalitní. Takže jdeme na to, moc se na ně těším. Posloucháte Český rozhlas Brno. Barča Juříčková a Honza Keronský teď zpívali. Ještě jeden velký potlesk poprosím pro ně. Jenom teď pro rozhlasové posluchače, kteří to neviděli, tak já jsem je vyzval, ať se jdou uklonit, protože já jsem jednou byl na nějaké akci s Joškou Černým a taky tam zpívali malé děti a ty děti, jak dospívali, tak asi z té nervozity hned utekli. A on je furt tlačil na to pódium, oni nechtěli. On teda, musím říct, jak Joška normálně mluví slušně, tak říká, sakra, běž tam a uži si to. Tak ono to k tomu prostě patří a je to příjemné určitě, ne? Když tak lidi tleskají, ještě jim jednou zatleskejte. Výborně. Tak,
Katka Niklová nejen, že tedy primuje, ale teď bude i zpívat, na to se moc těším. Co to bude? Bude to písnička ze sběru mého staříčka, pana Bradáče, který s Vladimírem Štruncem sbírali v 50. letech tady na Rožnovsku písničky. Bude to písnička Aj vodinko studená. A jestli teda můžu říct, že mě doprovodí Štěpán Válek, mladý nadějně cymbalista z Rožnova, tak na to se těším. Kolik Štěpánovi je? Kolik ti je, Štěpáne? Já jenom takhle projdu tady s mikrofonem, tak... 16. 16? A už jako takhle válíš na cymbal? No. Válí, no tak co, tak když za ním sedí, zřejmě jo. Ne, tak přeju ti hodně úspěchů právě s cymbálem. Vidíš to jako profesionální kariéru, jakože by ses tomu věnoval? Já to mám spíš koníčka. A čemu by ses chtěl věnovat až potom teda v něco profesi? To ještě úplně nevím, nemám v tom jasno. Já si myslím, že třeba řekne, já nevím, jakože bude něco s počítačem nebo něco takového, tak to ještě ne, ještě nevíš. Asi doktor medicína. Doktor medicíny, jo? No tak dobrý, no. Já jsem si řekl, že třeba řekneš rozhlasový moderátor, víš, že bych už se začal bát, tak. Užijte si to a i vy posluchači samozřejmě. Vodinko studená, aj co jsi mě udělala, vzala si mě synečka, kterého se měla ráda. A já půjdu kolem ní a budu volat hlasem, aj vodinko studená, aj navrať mě ho zase. A já ti ho navrátím, hej, ale ne živého. Budeš plakať, naříkať, chodiaci kolem něho. Budeš plakať, naříkať, chodiaci kolem něho. Štěpán Válek na cymbál a Katka Niklová solo zpěv. Teda mám trochu husinu, musím říct, fakt nádherný, děkuju moc krát. Tak doufám, že i vy jste byli spokojení. Ano? Jo? No proto. Tak, dobře jste se projeli. Tak, teď nás čeká vlastně blok dvou písniček, kde uslyšíme teda teď opravdu všechno, musím říct, v plné palbě, jak se říkává. Tak, Kateřino, teď přijde vlastně čas zborů. Máme se určitě na co těšit. Jo. Jsou to zbory jak tanečnic, tak tanečníků, dneska tedy v roli zpěváků. To jsme docela v rádiu rádi, že? Já si myslím, že by to byl zážitek právě i s tím tancem, ale do rádia to moc nejde, no.
Bylo by to takové vysílání zemětřesení, no by to vypadalo trošičku tady na té prkené podlaze. Vy je tedy doprovázíte normálně asi jako, že při tančení, teď při zpívání. Co je těžší? Já teda musím říct, že já jsem od malička tancovala od 5 let a pak jsem se musela rozhodnout, jestli budu tancovat anebo zpívat, anebo teda hrát, doprovázat tanečníky, a protože zrovna nebyl, kdo by to dělal, tak to vyšlo, ale jak kdy, no, jak co, jak, jaký tanec, jak, jaká písnička. A když třeba ten tanečník je právě na pódiu a vy mu hrajete, tak jako stíháte ho sledovat a trošku to třeba přizpůsobit, když už jako je třeba na konci s dechem, tak zpomalíte, nebo prostě to furt ženete a dokud nepadne. Snažíme se o to, a to si myslím, že zrovna Radhoš je v tomto dobrý a že nám to jde, že dokážeme dobře doprovodit taneční. Ne, že jste v tom dobrý, vy jste v tom nejlepší. Radhoš je nejlepší. Pánové teď váhali, jestli mají nebo nemají, ale já si myslím, že určitě mají, protože to jsou naše bálové točené, které tady na Spoláku každý rok zaznívají, tak bychom vám je rádi taky zaspívali a předvedli. Už jsem obešel celou Moravu po Trenčín, ještě jsem neměl takej galanky, jak mám v Čílu. Ona zatočí modré oči, daj jak já, daj jej u Bože, do mého lože, do rána. Zlamalo sa ně plužné kolečko, daj něho spravit, daj něho spravit, a galánečko. Zlamala sa ně na voze deska, daj něj ju spravit, daj něj ju spravit, galánko hezka. Za Dunaj, dcerečko, za Dunaj, až ti bude deskno, zavolaj. Až ti bude dnes, kdo zavolaj. A já se na ten já volala, až ňama hlavěnka bolela, až ňama hlavěnka bolela. Kdy
kdyby sa ptali rožnoští páni, kdyby sa ptali rožnoští páni, tož jim povězte, že nás tu není, tož jim povězte, že nás tu není, že nás tu není, ani nebylo, že nás tu není, ani nebylo, nej, že nás veze, že to zabilo, nej, že nás veze, že to zabilo. Slyšeli jsme mužský i ženský a samozřejmě sbor tedy a cymbálovou muziku Valašského souboru písní a tanců Radhošť. Já vlastně jsem zapomněl úplně jmenovitě představit muziku, tak protože mluvili jsme samozřejmě s Kateřinou Niklovou, primáška, můžete jí zatleskat. Tereza Chamilová, prim, obligát, terc, slyšeli jsme jí i zpívat, můžete tleskat stále. Jan Adamec, terc, Filip Opálka, flétny a zpěv. Aneška Tkáčová, cymbál, Štěpán Bařina, violová, kontra. Štěpán Kyšák hrál na basu a Petr Orsák na klarinet. Tak, zaslouží si to, ano. Tak, vzhledem k tomu, že rozhlasová část našeho přenosu bude pomalu, ale jistě končit, tak bych vás chtěl jaksi poňouknout k tomu, máte-li doma počítač nebo nějaký chytrý telefon nebo něco takového, tak honem upalujte na YouTube, tam si najdete kanál Koncerty Českého rozhlasu a můžete nás dokoukat dál, protože nás čeká teď ještě asi zhruba čtyřhodinová, ne, tak chviličku, tak 20 minut. Nebo dáme 4 hodiny, asi jenom těch 20 minut, že? Není problém, jak si řeknete, tak to... Fakt? No, já vás nevím za slovo. Tak, jenom kde vás uvidíme v nejbližší době vystupovat, kdybychom vás chtěli někde vidět? V Karlových Varech na Mezinárodním folklorním festivalu. To je kousíček tady. Tak. To je kousíček. Takže tam. Určitě toho 25. listopadu. Potom budeme 16. září na vyhlašování výsledku Emila Zátopka běhu rodným krajem, který se koná tady na Valašsku. A určitě 20. listopadu, přímo tady, 20. ledna, teda příští rok, tady na Spoláku v Rožnově na Valašském bále. Všichni jste zváni. Tak jo, tak se na vás těšíme. Já bych vám chtěl moc poděkovat za rozhlasové posluchače. Jak říkám, podívejte se na YouTube kanál Koncerty Českého rozhlasu, tam budeme pokračovat. Mimochodem potom záznam celého toho koncertu, jak té rozhlasové, tak pak i ty té už nerozhlasové části, uvidíte na našem webu brno.rozhlas.cz. Teď bych poprosil publikum, abychom se rozloučili potleskem s posluchači Českého rozhlasu Brno a ještě jednou bych chtěl moc poděkovat vlastně tomu vzorku, který je tady z Valašského souboru písní a tanců Radhošť. Jste úžasní. Teď už jsme v uvozovkách jenom na internetu. To pro vás jako pro muzikanty má jednu zásadní výhodu a pro mě vlastně jako pro moderátora taky, já už vám do toho nebudu žvanit. Těšíte se? Já docela jo. Já půjdu tady do první řady, ať si to pořádně užiju. Takže dámy a pánové, cymbálová muzika Valašského souboru písní a tanců Radhošť tady bude teď dál a moc se těším na ten zbytek dnešního večera. Tak já jdu do první řady, tak... Thank you.
hájíčkem zelená sa obes. Pod hájíčkem zelená sa obes. Neco ty mne, můj synečku, pověz. Povím já tobě něco nového. Povím já tobě něco nového, že pojedem do pola šírého. Skažte milej, aby neplakala, skažte milej, aby neplakala, aby na mňa 3 léta čekala. Za 3 léta, až já z vojny přijdu, za 3 léta, až já z vojny přijdu, potem si ťa za ženičku vezmu. Synečka, přišel od Klenova, ej, zmiluj se rozlučit.
šanuj, keď natrepíš pánu. O puška nešanuj, keď natrepíš pánu. O puška nešanuj. Na rad hošťů sa svítá, horečka sa šeří. Zavři za mnou, moja milá, zavři za mnou dveří. Zavři za mnou, moja milá, zavři za mnou dveří. A jak jich za mnou zavřeš, zavři a jí za sebou, aby lidé nepravili, že chodím za tebou. Aby lidé pravili, že chodím za tebou.
Máte smůlu, to je konec. Ne, já doufám, že teda ten potlesk vás vyburcoval k tomu, že by ještě mohl nějaký malý jeden přídaveček, prosím, pěkně, smutně koukám, jestli by tam někde nějaký byl, tak však to nejsou jediné písničky, které znáte, ale ještě určitě znáte nějakou, třeba hodně známou, kterou bychom si mohli všichni zaspívat, bez kydech, že jo. Tak jo, tak jdeme na to. Děkuju moc krát. Černá a kybača, obečky.
Když jsem říkal o té čtvrté ranní, asi jsem nebyl úplně daleko od pravdy, jak to tak zjišťuju podle publika, ale ne, já vám chci moc poděkovat, protože nevím jak pro vás, ale pro mě to každopádně byl teda ohromný zážitek. Byli jste fakt výborní. Já jsem si to myslel teda celou dobu, pak jsem si to šel dořadu ověřit k odborníkům, protože tady je můj kolega Petr Mička, který má dramaturgicky na starost celý pořad, tak je samozřejmě hudebník a on jako horňák, který na Horňácko nedá dopustit a říká, že Horňácko je nejlepší, tak řekl, že jste byli fakt dobří, takže toho si ceňte. Je tady taky kolegyně Karolina Peřestá z Bojkovic, folkloristka, ty taky nedají dopustit na Bojkovice, já je musím chválit, protože od nich mám tričko, jinak bych tady chodil nahý a to bych vám nepřál, tak taky říkala, že jste byli fakt jako výborní, takže to máte potvrzeno z dalších etnografických regionů, že jste fakt výborní. Já jsem chtěl říct, že si to fakt myslím od začátku. Tak ještě jednou děkuju moc krát, pro mě velký zážitek, doufám, že i pro vás. Takže ještě jednou díky moc. No a vám, milému publiku, bych chtěl poděkovat za úžasnou atmosféru, kterou jste tady vytvořili. Bylo tady moc pěkně, určitě se vrátíme. Doufám, že nám nedáte košem a zase s námi do toho nikdy půjdete. Doufám, že jo. Tak jakože, dobré, no tak. Asi jsme úplně neuspěli. Tak, ne, bylo to i fajn, doufám, že i vám se to líbilo. Děkuju moc krát, že jste přišli. Hezký zbytek večera a nezapomeňte. Rádií je na světě plno, ale nejlepší je Český rozhlas Brno. Pamatujte si to a všude to šiřte. Mějte se hezky, nashledanou.